Já vás vítám u mého nového videa. Vítám vás v roce 2016. A já jsem si pro dnešek pro vás připravila video ohledně vánočních dárků, jestli jsem byla hodná. Mám tady okolo sebe věci, co jsem dostala na Vánoce. Určitě to není úplně všechno, protože jelikož je po Vánocích už přes 14 dnů, tak jsem nejspíš na něco zapomněla. Ale mám tady takový ty dárky, který jsem teď jakoby, který mám ještě pod stromečkem, protože ještě mám stromeček, ten jsem ještě nesklidila. A tak vám teď ukážu něco málo teda z toho, co jsem dostala na Vánoce. Od přítele jsem dostala dlouho, ale dlouho vysněný parfém. Je to tenhle ten parfém Chanel Eau Tendre. Takhle ukazovala. Já jsem ho teda dostala ve 150 ml, s tím, že mi přítel řekl, že si to nebudu mít aspoň 5 let, takže ho klepne Pepka za ty peníze. Ale s tím mi teda opravdu udělal obrovskou radost, protože já jsem po něm toužila už hrozně dlouho a přece jenom řekněme si, jako, že za Chanel teda to není úplně malá investice. Pak, čímž mě úplně, ale úplně odrovnal, protože přítel nesnáší Sephoru a on se obětoval a kvůli mně do ní šel a koupil mi od Urban Decay Gwen Stefani paletku. Paletku už jste viděli určitě na milionech fotek, je ve srovnání s obličejem taková. Já jsem teda se s ní dneska líčila, nevím, jestli to líčení úplně bude vidět, ale je fialovo-zlatý. Takhle se koukneme. Takhle jsou odstíny. Já si myslím, že to i na té kameře jde krásně vidět, že to fakt jakoby ty nádhery jsou fakt krásný. Tahle paletka je teda hodně neutrální a řekla bych, že pro třeba pro začátečníky nebo pro někoho, kdo by chtěl jakoby nějakou startovací paletku, si myslím, že to není úplně špatný nápad, protože takhle v té spodní řadě přece jenom máte nějaký stínky, se kterými se můžete trošku víc vyřádit, ale v té horních dvou jsou krásný přirozený odstíny. Já se teda podívám, bych vám to řekla přesně, je tady 1, 2, 3, 4, 5 stínů matných, z toho teda takhle ten blackout, ten černý, ten je tak neskutečně jemnej, to je úplně úžasný. Já tady mám svůj milovaný stín 1987, což je samozřejmě stín s rokem mýho narození, takže ten úplně zbožňuji. A myslím, že hezčí modrou, než je tahle Danger, jsem snad ještě neviděla ve stínech. Takže od Urban Decay paletka Gwen Stefani, obrovský splněný přání a velký díky teda za to, že kvůli mě se obětoval. No. Pak jsem od přítele dostala, mám všechny dárky s historkou, dostala jsem od přítele Pandoru, já si ji sundám, protože samozřejmě všichni víme, jaký byly extrémní fronty na všech nákupních centrech u Pandory. Já jsem, jednou jsme kolem Pandory, přítelovi se Pandora vůbec nelíbí, takže o to větší to zase pro mě má jakoby cenu. Jednou jsme kolem Pandory šli, měli vánoční kolekci, přítel říkal, co se mi tam líbí a já jsem ukazovala na ten dárek. S tím, že jsem absolutně nevěděla, kolik ten dáreček stojí, protože já asi, myslím si, že asi já bych za přívěsek od Pandory 1700 nedala. Asi určitě ne, určitě bych nedala. Možná při nějakých těch akcích 2+1 zdarma nebo tak, ale normálně bych za to určitě ty peníze nedala. A tenhle ten přívěsek teda, nevím, jestli úplně půjde vidět. Takovýhle je to dáreček. Takhle. Dáreček, je to tenhle ten dáreček červený. Tak ten jsem dostala od přítele a dokonce na stání fronty ho přemluvila jeho maminka. Takže můžu být vděčná tchýně za to, že mám ten dáreček. Když už jsme teda u té Pandory, tak bych vám chtěla ukázat dárek od mý nejlepší kamarádky. Dostala jsem od Péti, dostala jsem od Pandory tohle z toho sobíka. Taky je z vánoční kolekce. Takže takovýhleho sobíčka. Je pravda teda, že sobík měl červený nos.
To asi neuvidíte, ale Sobík měl červený nos a ten se mi odřel někde, takže už jakoby červený nos nemá, ale tyhle ty přívěsky pak budou na speciální nárobek, který bude věnovaný jenom Vánocům. Takže Pandorku jsem dostala teda. Od přítele jsem ještě dostala a další vtipná historka jako. Ohromně jsem si přála svoji první velkou hunětou šálu, takže mám tuhle tu krásnou, obrovskou šálu z FNFka. Teď vím, že jak jsou v FNFku ty výprodeje, tak tam tuhle šálu měli kolem 200, 180 korun 200. Je obrovitánská, já... Ptali jste se mě na Instagramu, jak si šály vážu, jelikož já, to je opravdu moje první maxi šála, tak jsem to vyřešila asi tím způsobem, který je všude jakoby nejznámější. Že jsem spojila ty dva konce takhle do uzlu. Prostě si to takhle zavážu. A takhle pak je takhle ten cíp, no. Takže takhle, tak si to pak nějak upravím, takže takhle já vážu šálku. Mám objednaný z AliExpressu asi další 4, za což může Markét Vaňourková, opět skvělá youtuberka, kamarádka. Takže díky ní jsem si objednala další šáličky, které tam vyjdou na skutečně malý peníz. Já jsem konkrétně tu žlutou, kterou ona má v některém z předešlých videí, ukazuje, to vám, pak to video vám hodím dolů do odkazu, tak jsem tam sehnala asi za 50 korun, což je skvělý. Tuhle šáličku přítel koupil a 24. prosince, když jí balil, tak zjistil, že mu na ní zůstal ten bílej čip, se kterým absolutně nikde nepípal, takže se zavřel do chodby a třískal tady kladivem do něčeho, zakázal mi vstupovat do chodby, abych nezjistila, jakoby, co tam dělá, ale čip z toho dostal dolů teda nakonec. Takže šálička, s tou jsem odkádat někam, aby se mi to pak nepopletlo. Potom, s čím mi udělal přítel ohromnou radost, protože jsme si říkali, že určitě začneme zase smutovat a já jsem smutý dělala s takovým tyčovým mixérem, což je pro mě naprosto nepraktický, protože se mi ten mixér tím úplně ničí. Tak jsem dostala od přítele mixér. Je to, prosím vás, tenhle ten Senkor, takže má nerezový spodek a tohle to má skleněný. A já si ho nemůžu absolutně vynachválit. Smutujeme každý den. Takže jsme nakoupili kilo chia semínek. A pěkně pěvě čusíky. Takže ten úžasný mixer. Tak si to položím na zem. Tak. Potom. Od mý kamarádky Péti jsem ještě dostala, a je to vtipný, že jsem tenhle ten stromeček viděla někde v časopise a říkala jsem, že kdybych se před Vánocem do Spencera dostala, takže si ho 100% koupím. Takže určitě znáte tenhle ten... Takže tenhle ten vánoční stromeček jsem dostala, který teda je samozřejmě vtipně plný sušenek. A já jsem dostala od Péti dárek a dostala jsem od Péti prázdnou tašničku od Pandory a krabička s Pandorkou právě byla ukrytá v tomhle stromečku, což mi přišlo jako fakt vtipný nápad. Krom toho mi Pétě teda, a to je její vlastní práce, nemluvě o tom, že mi tuhle věc navonila svým parfémem, tak jsem dostala takovýhle srdíčko. Je to teda pletený nebo je to háčkovaný, když se podíváte, to je úplně úchvatný. Takovýhle srdíčko. A to já si dám určitě. Já si to dám příští rok na dveře, ale určitě vevnitř, protože by mi to tady určitě někdo ukradl. No a ještě pořád to voní. No, to je moje srdíčko. Potom, dárky od ségry. Dostala jsem... Předem teda upozorňuji, že tady určitě nebude všechno, jo? Protože já tady toho mám už doma, to mám všechno poklizený, takže vzala jsem to, na co jsem si tak jako v hlavě vzpomněla. Dostala jsem 3 vysněný zase Hakuro štětce, mám tady Hakuro H79, je to tenhle, se vám přiblížím blíž, je to tenhle, jakoby... blendicí, ale je to ten ploší.
Jo, takhle. Hakuro H79. Mám tady Hakuro H70. To je klasický štětec na oční stíny. Je takhle. Oni jsou opravdu tak jakoby ty štětce tak jakoby pěkňoučký. A já jsem teda neměla ještě se žádným Hakuro štětcem problém. Například, že by mi zelenaly takhle u toho okraje vůbec. Zatím já si na hakuroštěce nemůžu stěžovat. Takže tenhle ten, takhle ta H70. Velikostně. Hlavně ty hakuroštěce mají fakt jakoby výborný ceny, jo. Tenhle ten štětec stojí kolem 129 korun. A je prostě úplně úžasný. Jsou hustý, štětiny mi z toho nevypadávají, jsou pěkně střížený, takže jako já fakt jako můžu Hakuro štětce jednoznačně doporučit. A pak jsem chtěla další štětec na make-up, takže tady mám ke svý H51 mám ještě štětec H50, takhle H50, takhle porovnám. Jednoznačně oproti H51 má vyšší chlup a je jakoby trošku podajnější, jo. Když jo, vidíte, že když používám tu H51, ta je opravdu jakoby taková jako nabucaná, je hodně, hodně, hodně hustá. Tohle je taky hustý, ale ne tolik. Takže většinou, a to jsem dělala teď celý týden, make-up si jakoby halabala rozetřupá 51 a tímhle s tím to perfektně zapracuju. Jednak zamezím tomu, aby make-up měl efekt masky a za druhý mě se to s tím dělá s tím jakoby fakt jako příjemně. Takže tenhle ten H50, když se podíváte, ještě vám ukážu, jak je veliký. Každopádně recenze na všechny spadnou vlastnou pusy. Recenze na všechny Hakuro štětce má úplně úžasný lů a to všechno najdete na Hakuro stránkách. Když si rozkliknete jednotlivý štětce, tak pod tím máte ještě od lů vždycky video. Tyhle videa, ty mi vždycky pomáhaly k tomu štětce Hakuro nakupovat. Takže štětečky Hakuro, pak jsme si vtipně se ségrou koupili obě dvě stejný dárek, ale každá jiný typ. Já jsem si hrozně přála kulmu, takže mám. Já už nemám vodní tu krabičku, to jsem vyhodila. Mám kulmu, je to ta, jestli se pletu, jestli nebudu kecet nějakou kravinu, ta konická. Je to takhle. Mám tuhle z tu Remington. No, tak vám to ukážu. Je to Remington Pearl. A já jsem s ní naprosto, naprosto spokojená. Ten z ty kulmy stojí kolem 700 korun. Má otáčecí normální takhle jakoby ten, takže vám to, dostala jsem k tomu, to mám tady, dostala jsem k tomu rukavičku, takže jednou rukou natáčím, nespálím se a ve většině já se svýma vlasama mám vlasy natočený bajvočko 15 minut. Takže tahle ta kulmička. Potom jsem od Šváry dostala tada, vrsku. Takže tady mám Perfectly Clean od Estée Lauder, je to teda pro normální nebo kombinovanou pleť. Je to plná velikost, takže 150 ml. A já teda jsem ji zatím nepoužila, protože jak víte z předešlého videa, tak leden je pro mě měsícem používání Natury Siberiky, takže už používám jenom Naturu Siberiku. A na ludřinku dojde teda čas až potom. Potom mám tady dárky od mamči. Já totiž jako mamka ví, já miluju adventínky, což jsou samozřejmě harlekinky, jakoby romantiárny, ale s vánočníma tématama. Takže mi maminka sehnala někde v Praze přes internet nějakým krámě tyhle ty adventínky, ty starší. Jsou to z nějakého antikvariátu. A takže mám takhle čtyři krásné adventínky. Takhle tyhle stejně. Takže to je taková oddychovka. Dostala jsem od Simony Moniový, dostala jsem krotitelku snů. Já se
přiznám, jsem v tomhle trošku hamba. Já od Simony Moniové nemám knížku vůbec žádnou, ale nadělili jsme si tak jako různě knížky s holkama, jako s mámou a se ségrou mezi sebou, takže si půjčím a budu číst. A pak tady mám jakoby hlavní dárek, který od maminky teda je a z toho jsem byla úplně vedle. Já jsem potom toužila dlouho, dlouho, dlouho. Vůbec nevím, jestli to na tom videu uvidíte, ale já jsem si hrozně přála šperky. Přála jsem si šperky s opálem, s bílým opálem a dostala jsem teda na ušničky i přívěsek. Jestli to... Nevím, jestli to dostatečně půjde vidět. Já koukám, že není úplně úchvatný světlo, ale teda je to. Je to takhle, jsou to náušničky, pak je to přívěsek a jsou úplně, úplně nádherný. Fakt úplně, já je vůbec nesundávám, i se s nima sprchuju, protože by to tomu nemělo škodit. A jenom teď teda do videa, že jsem si dávala takhle ten bižu, tak jsem si teda sundala, abych vám to ukázala jako hezky v té krabici, ale úplně, úplně, úplně je miluju. A přemýšlím do budoucna, že bych si možná koupila ještě nějakou, jakoby, ne sadičku, ale ještě nějaký náušnice, protože já se přiznám, že vlastně náušnice stříbrný nemám vůbec žádný, protože dvoje, co jsem dostala od Míši, tak jsem vždycky, a to mě teda pekelně, pekelně štve, protože jsem byly úplně nádherný a vysněla jsem si náušnice a samozřejmě jsem ji ztratila v nějakém nákupním centru, když jsem se převlíkala v kabince. Takže, že si koupím ještě do budoucna nějaké jakoby náušničky. Potom od Míšové maminky jsme dostali jsme nějakou poukázku do Teska, dostali jsme dálniční známku, plus ještě jsme dostali dohromady velkou sadu Goli, protože letošní Vánoce se trošku nesly v duchu přípravy na stavbu baráku a Míšovo vytváření sbírky kutila Timásy. Protože já jsem pak dávala Míšovi k Vánocům ještě vrtačku a od tchána jsme dostali k Vánocům dohromady jakoby nějaký bourací kladivo. A takže máme sadu Goli, bourací kladivo, od Šváry dostal Míša sadu nějakého akušroubováku, velmi obrovskou, takovýhle kufřík, asi takhle vysoký. Takže to dostal taky jeden můj vysněný dárek a z toho jsem byla teda úplně, úplně, úplně páv, je Soda Stream Pastel, je úplně, úplně úžasný. Musím se přiznat, že nepijeme poslední dobu nic jiného. Samozřejmě kromě nějakých zbytků Coca-Coly z Vánoc, tak my jsme opravdu oba dva závislí na pití s bublinkama, takže jedeme v bublinkovém pití, nemusím tahat balíky, pecka, Soda Streamek, tenhle ten pastel dostala jsem od Míšovýho bráchy s manželkou a je úplně, úplně úchvatný. Můj milovaný pastel. Od Míšový ségry s rodinou jsme dostali poukázku do restaurace. To už jsme s přítelem byli, protože jsme slavili výročí před pár dnama. Takže si myslím, že jsem tady vyčerpala ty dárečky úplně všechny. Jestli jsem na něco zapomněla, mami a ségra, tak se teda omlouvám. Já tam koukám, že mám ještě takový hezký jakoby svícínek s takovýma sněhuláčkama s našima jménama, jako Míša a Lucka. Tak to jsem dostala ještě od maminky, ale to už nebudu takhle odbíhat k tomu. A pak mám ještě nějaké věci do domácnosti, mám tam nějaké mističky, nějaké jakoby drobnosti, svíčku a tak. No a aby tohle video nemělo 20 minut, je to 18:50, tak já se s vámi rozloučím, děkuju moc za zhlédnutí videa o vánočních dárcích. Není to žádný vychloubání, ale chtěla jsem vám ukázat, co jsem dostala, chtěla jsem rozjet případně nějakou diskuzi dole, takže mi dejte vědět, jaký je váš oblíbený parfém, vysněný, který byste si přáli, anebo jestli něco z těch dárků třeba jste dostali taky. Tak se mějte krásně. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Pa, pa.